Čau ty lidi, tak už vyrážíme. Kdo by to byl čekal, že bude taková víceméně zima, je nějakých 14 stupňů tam momentálně, ale má tam být potom 20, já jsem si zapomněl bohužel tu mikinu. Tohle nemění nic na tom, že vyrážíme na Karlovu studánku, jdem na to. Jo, a takhle mě můžete vydávat na Insta Stories nejenom, když jedeme na nějakou výpravu nebo někam, ale normálně i ze dne, tak ten Instagram už sledujte a vyrážíme na Karlovu studánku Community Days EV. Jdeme na to. OK lidi, tak už jsme na místě. Máme asi minimálně 15 minut zpoždění, protože tady je to masakr. Víme, že tady mají být nějaký borůvkový hody nebo jo, něco, ale tady je lidí jako prase, tady mají být nějaký další závody, možná i aut, to si nejsem úplně jistý, ale tam dole ještě předtím, než jsme tady jeli asi 5 minut, tak tam byly závody na kolech, je tady toho plno, dívejte. Teďka tady stojím na nějakým VIP parkovišti, jo, je ještě plno míst, ale prostě je to VIP, my stojíme někde úplně dole, všechny parkoviště na úplně plný a Magořina, ale doufejme, že to užijeme, že to už bude v pohodě, ale s tím parkováním to fakt byl, bylo to strašný. No, teďka Valča řekla, hele Evie, protože docházíme už do, prostě tady do té Karlovy studánky, jsme na kraji, no a tak jsem na ní klikl, říkám si, tyjo, to by bylo hustý mít poprvé nakliknout něco, tak jsem tak měl v hlavě a je to tam lidi. Hnedka první Evie, na kterou jsem nakliknul, tak je Shiny. Je 705 a je weather boosted, takže momentálně máme i boostnutý počasí, což je pecka, takže ty eviny by měly být podstatně vyšší. Tak uvidíme, jestli se chytí. Doufejme, že ano. Yes, je tam pecka. No a vy, co jste viděli včerejší video, nebo předvčerejší, nevím, jestli to vyjde už dneska, jestli to stihnem, tak víte, že dneska to bude taky trošku komplikovanější. Tady mám málo nabitou baterku na foťáku, takže budeme točit do té doby, jak to půjde. Doufejme, že zachytíme to nejlepší a když tak máme tady kameramana Valču, která má další zrcadlovku, co tady máme, tak když tak by nám dotočila nějaký podstatný věci. Really strong, attack, defense, impressive, to je celkem fajn. Shiny Evie na světě, takováhle šedá, do šeda, do bíla a jo, pecka. A teďka, co vám ještě ukážu, než vyrazíme, na místo tady další Evie dokonce, už to tady svítí. Je tady dost lidí, kteří mi psali, že tady budou, prostě s kterýma už se znám delší dobu, takže myslím, že už to celý rožnuli. A jsou tady před náma i levej gym, kde právě máme bejt, takže už tam jdem. A tady ještě další dva gymy tam vzadu vpravo jsou. Teďka mi dokonce zmizel nearby, takže nemůžu nakliknout tu Evinu. Nicméně tady si myslím, že to fakt bude super a my už teda jdeme tam. A pokud náhodou tady čekal někdo a třeba jsme se náhodou nepotkali, omlouvám se. Prostě tady je to fakt magořina kvůli tomu parkování, ale věřím, že s každým se tady dneska potkáme, zachytáme a pokecáme. Evino, ukaž se, teď. Takže ještě naklikneme tuhle. Ta už tady není, je trošku jiná, změněná, víc do hněda. Je to hezký, že to takhle upravili. Čupřinu. Jo, fakt má takovou... Fakt má na hlavě takový... Tak jo, lidi, my pokračujeme tam, uvidíme se. Můžu říct v centru dění, tam úplně uprostřed, prostě u toho gymu. Jdeme tam. OK lidi, tak my jsme na místě, kde jsme měli sraz. Dívejte, co dorazilo lidi. Většinou se známe a je to tady úplně, úplně skvělý. Teď vám ukážu obrazovku. Dívejte na to, ty kráso. Spavnu jako prase. To je fakt pecka úplná tady. A to jsme ještě neviděli, všude ty spavny. Hlavní, co jdu udělat, protočit si gym badge. A je to tam. No, já myslím, že jen tohle místo nám zabere dosti, protože dívejte, kolik tady těch Evin je. Dost se tam spavnovali i Volmeři, co jsem zjistil. A tady jsou i Aaronové, takže těch Shinyčeků je jako hodně. Takže úplně pecka. Navíc, pokud to ještě náhodou někdo neví z minulého videa, moveset můžete získat až do pondělka. Měly by se ty Eviny spavnovat a být Shiny i mimo od těch 11 do 14, ale od těch 11 do 14 je to boostnutý. Je prostě těch Evin víc, ale jelikož jsou prostě community day jinde, tak když se někde spavne Evina, tak taky může být Shiny. Je tady dokonce Duskull ještě potom. Ty kráso, no já to jdu asi tady pročekovat v timelapsu, protože je tady fakt dost a pak vyrazíme někam dál. Nejsou tady jen závody, ještě jsou tady i nějaký, já nevím prostě, tady je toho tolik, ty vole, to je úplně úlet, všechno plný. No, ale je to super. We'll be right back.
OK, tak další Shine tady nebyl, mně se vybí kamera, jdeme, pryč. Teďka jsme tady dorazili asi k nejvyššímu bodu u Karlovy studánky a právě se koukáte na gym. Tady potom tam někde úplně dole vlastně je ta pouť, všechno, možný závod, já nevím, co tam všechno je. A teďka jsme teda vyšli semka nahoru protočit tenhle gym. Kaple svatého Huberta, pecka. Tak máme aspoň další gym badge. Se mi zrovna nějak neukázal, ale asi už ho mám. Nebo se ukáže později, že on je to trošku zalagovaný tady nahoře. No. My jsme to tady, dá se říct, zašpuntovali. Teďka půjdeme s bandou zpátky dolů a na pokestopy zpět. OK lidi, teďka tady máme Alovan vajíčko. A myslím si, že tohle je úplně poslední vejce, který mám z Olomouce a pak tam mám nachystaný ze zahraničí, takže to bych potom někdy v bouznu chtěl dát naraz. Grimer. Tak, myslím si, že to už asi nepřekonáme z minula. Really strong. OK, já se raději kouknu. Nekouknu, kouknu. Teď to budu mít podle CPček. Tak. Je to Olomouce, že jo? Jo, jo, je to Olomouce. Tak to můžeme transfernout. Těch už máme hodně. A jak vidíte, tak teďka jste mohli někde vidět v průběhu. Je to tady fakt krásný, teďka jsme si to obešli. Z vrchu, tam ten vodopád byl úplně super, vylezli jsme na ten nejvyšší gym, co tady je. A teďka jsem teda po cestě dolů chytnul druhou Shiny Eevee, co jste mohli vidět. A teďka právě vyrážíme do úplného centra dění tam. A fakt se mi tady zatím líbí, je to fakt dobrý místo na takový klidný zachytání. Tady úplně skvělý vzduch, myslel jsem si, že bude zima, na to, jak byla zima tady tuhle noc a pršelo. Ale je zatím úplně nejlíp, jak může být a je to tady super. Tak jo, my pokračujeme chytat směrem dál. Tak, asi nebudu teďka zaostřenej, ale hlavně, jak slyšíte, zvládli jsme rejt. Dívejte, kolik už nás tady je na té Karlově studánce, je to fakt pecka. A jeden dokonce sprinter chytl 98% Flareona, protože pecka má ten moveset Last Resort. A je to fajn, to si možná schovám jako památku z rejdu, že jsme tady odrejdovali něco. A když vlastně tam možná bude ještě jeden rejt, tak uvidíme. OK, jdeme pokračovat chytat, protože je to fakt pecka a ty shiny i viny začaly padat. Lidi, dívejte se na to. To už jsem dvě chytnul, jo? To je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm jsem chytl a devět, teďka jedna zmizla. To je brutální pokestop. Jak se to jmenuje ten pokestop? Naučná stezka Bílá Opava, to jsme kousek od toho vodopádu, který jste viděli někde k začátku videa. To už tady teďka obcházíme po druhé. Tady je to fakt mazec. Já to jdu proklikat s váma a pak to teda když tak pochytám. Nevím, jestli bude nějaká dobrá, pokud se zeptám kluku. Ještě Magikarp do toho, jsi tam vpletl teďka. To je fakt mazec tady tohle. Mě tady stačilo možná sedět pod tím jedním pokestopem celé komunity. 848, ta byla jaká nakonec? Strong. Tak to si aspoň nechám. Really strongy schováváme. A potom, když tak ještě budeme tradit, může padnout lucky, může padnout dobrá a bude rovnou na 7 nebo 8 tisících Stardustu, což je fakt pecka. Tak jo, jdem po ní. 48.
Jedna, dva, tři. Paráda. Ještě chytnu tu 700, pak ty ostatní, jdeme zpátky k vodopádu. Musím říct, že fakt jedno z nejlepších míst, kde se mi zatím chytalo. Tady klid, je to tady hezký a je tady plno pokestopů, plno spavnů. Jsem spokojený, že jsme sem kajeli lidi, fakt že jo. Určitě tady nebudu chytat naposled, protože se mi tady líbí. A jako výlet ještě navíc je to úplně skvělý. Zítra po tryhardním v Olomouci, ať nejsme v těch městech vždycky, tak tohle je fakt jako super. Jinak když tak, ten pokestop tady. Tak jo, my jdeme pokračovat chytat. OK lidi, tak máme po Community Day Karlova studánka, ještě jednou vám to řeknu, fakt pecka. Teďka už jsme tady na místě, kde jsme začínali, jsme už to rozprchli, nakonec nás bylo fakt dost na to, že jsme tak daleko. Pokecali jsme, udělali jsme fotky, ještě jednou zdravím všechny, kteří tady byli, bylo to fakt super. A teďka, když vám tady dám obrazovku, tak se koukem, co mám z dneška. 1, 2, 3, 4, pokud se nepletu. 4 shiny eviny, padla nám tady i jedna best of 845, která má 91%. V tomhle je to dobrý, že to můžeme volnout zítra nebo pozítří. Zítra budu v Olomouci, to možná video teprve vyjde, ten den tam budu, tak jenom ať víte. A my teďka budeme směrem sem se něčeho najíst, protože toho jídla je tady plno, takže toho aspoň využijeme, koukneme se ještě, co tam mají za dobroty. A jo, pro dnešní video to teda bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě hoďte ten like a pro další videa tam hoďte i ten odběr. Dole máte určitě i ten Instagram a Facebook. A my se tady rozloučíme, bylo to super, pokud máte návrh na nějaký takový podobný, klidnější, menší, hezký místo, kde třeba bývajte nějaký, kde je hodně pokestopu nebo gymu, tak určitě mi dejte vědět, tohle je fakt super na takový výlety vždycky. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau čau! You will.